Čau, já vás vítám u nového videa a dneska to bude video po docela další době, protože poslední video jsem natáčel někdy koncem července a teďka už je po polovině září, takže sorry, ale ani nevím, na co bych se měl vymlouvat, tak se vymluvím aspoň na to, že pak byla škola. Dneska tady mám pro vás takové speciálnější video, protože ještě takové jsem nenatáčel a budou to seriály. Tipy na seriály, prostě seriály, které jsem za poslední dobu viděl, nebo které mám nejradši, nebo které teďka budu sledovat. A chtěl bych, aby tady k těch videí bylo více, chtěl bych natáčet i o filmech, takže to snad bude taky někdy v blízké době, ale dneska tady teda pro vás mám seriály číslo 1. Od posledního videa došlo k pár změnám a ta první změna, což jste si už mohli asi všimnout, je, že nosím brýle a ano, jsou doopravdy dioptrické, nejsou jenom jakože na styl nebo protože by se mi to líbilo, jsou prostě dioptrické. A další změna je, kterou vy nevidíte, ale vidím já a možná to uvidíte na té kvalitě toho videa, je, že jsem si pořídil softbox. A musím říct, že to je naprosto úžasná věc, protože já třeba teďka natáčím večer, ono je někdy asi po 9:30, je sobota. A tak jsem se teda rozhodl, že když teďka tady jsem takhle sám, tak půjdu hezky natáčet tady k tomuto video. Protože moc dobře vím, že kdybych ho dneska nenatočil, tak ho nejspíš natočím asi až za půl roku. Takže ho natáčím dneska a schválně vám řeknu i datum, kdy ho natáčím, abyste mě buď mohli pochválit, že jsem ho vydal takhle brzo, anebo abyste mě mohli zhejtit, že mi to zase tak dlouho trvalo. Takže natáčím to prosím pěkně 19. září a jestli na to koukáte 20. září, tak jsem fakt dobrý. Upřímně vůbec nevím, jak tady k tomhle video bude dlouhé, protože mám tady asi pro vás 6 seriálů. Nevím, jak moc se rozkecám, nevím, o čem budu mluvit. Nevím, jestli těch 6 seriálů je jako dostatek pro to jedno video. Takže to se uvidí. Když tak ten druhý díl by byl o něco delší, zkouknu co nejvíc seriálů, abych měl potom o čem povídat tady. Takže dneska tady mám pro vás teda 6 seriálů, některé jsem dokoukal až do konce, některé jsem ještě nedokoukal, některé teprve začnu, takže tak. No nic, nebudu to už nějak dál okecávat a můžeme jít rovnou na to. Jako první seriál, o kterém tady budu povídat, tak je Teorie velkého třesku. Je to můj úplně nejoblíbenější seriál, viděl jsem ho už několikrát. A byl to taky hlavně první seriál, na který jsem začal koukat. My jsme se k tomu z brachu dostali už ani upřímně nevím jak. Wow! Ale vím, že jsme na tom byli hodně závislí, že jsme na to koukali prostě non-stop od začátku do konce, když jsme shlédli prostě všech 6 sérií, protože v době, kdy jsme na to začali koukat, tak byly venku jenom 6 sérií, teď už je venku 12, takže když jsme na to z brachu začali koukat, tak jsme si jeli od první až do 6. a když skončila 6., tak jsme si to pustili hezky od znova. V tady k tomu seriálu jsou hlavní postavy Leonard, Sheldon, Penny, Howard a Raj a postupem času se tam přidá i Bernadette a Amy. Tady ten seriál vypráví o dvou mladých vědců, kteří bydlí společně v jednom bytě a naproti jejich bytu se přistěhuje mladá, krásná blondýna, do které se Leonard tak trošičku zakouká. Samozřejmě, ať je to třeba překvapivé, se Penny začlení do té jejich party vědců, nerdů, protože právě Leonard, Sheldon, Raj a Howard jsou komiksoví nadšenci, jsou to filmoví nadšenci, milujou Star Wars, Pána prstenů, Star Trek hlavně, Batmana, Supermana, prostě všemožné superhrdiny, chodí do obchodu s komiksy, kupujou si figurky a všechno tady k tomhle stojí. A mi se to v té době tak moc líbilo, že mě neuvěřitelně štvalo, i bráchu to štvalo, že u nás v Česku, nebo jako pak už to samozřejmě u nás v Česku bylo, ale že u nás, kde my bydlíme, není nic takového jako comic shop, protože my bychom tam s bráchou trávili jako
velmi dlouhou dobu. Proto nám to bylo i takhle jako blízké, protože když jsme na to koukali, tak my jsme milovali Star Wars, Pána prstenu, Spidermana a prostě takové věci, takže jsme se s těma postavama v tady k tomhle vžili. Na tady ten seriál jsem začal odznova koukat v červnu, hned po mých přijímačkách, a řekl jsem si, že o prázdninách to celé shlednu. Úplně se mi to nepodařilo, protože o prázdninách jsem shledl asi 10 sérií, nějak teď jsem skončil v 11. dlouho jsem se zase na to nedíval, ale chci se k tomu vrátit, protože je to fakt můj nejoblíbenější seriál, ten humor je prostě skvělý, je chytrý ten humor. A pamatuju si, že jak jsem byl mladší, tak jsem kolikrát i ten humor nechápal, a teďka, když jsem třeba tu první sérii viděl po tolika letech znova, tak mi ten humor začal docházet a zasmál jsem se tomu. Jinak moje nejoblíbenější postava je určitě Sheldon, protože ten tam dělá ten největší humor. I když je neuvěřitelně inteligentní, tak nechápe sarkazmus. A který doktor odstraňuje boty vražený do zadku? To závisí na hloubce, buď to je to proktolog nebo všeobecný chirurg. Chápu. Dále se mi na tom seriálu líbí, že to je v průběhu let, že jedna série je jako jeden rok, takže když to má 12 sérií, tak je to 12 let, což je jako dlouhá doba. A to se mi na tom seriálu líbí, že i ty postavy se vyvíjí a vztahy mezi nima jsou jiné, takže to je na tom prostě skvělý. Dále tady mám pro vás doporučení na Instagram Kylie, která hraje Penny. Její Instagram je fakt skvělý, je vtipný a hlavně se mi líbí, že je neuvěřitelně upřímná, že se nebojí se na Instagramu, buď na fotkách nebo na Instastories, ukázat prostě bez make-upu, rozcuchaná v županu, prostě je fakt upřímná a je skvělá, takže tady tenhle ten Instagram vám moc doporučuji. Jinak dneska je sobota a my jsme ve středu byli se školou v Praze. Já jsem si tam koupil svůj první Funko Pop. Stála mě 500 a určitě v tom nehodlám pokračovat, ale já jsem si z té Prahy chtěl něco dovést a nechtěl jsem si brát knížku, protože těch mám fakt hodně, tak jsem si udělal radost Funko Pop a je to právě Penny. Ukážu vám ji takhle detailněji. Co se mi na té postavě líbí a proč jsem si ji vlastně i koupil, je to z toho důvodu, že takhle jak ji vidíte, tak to je z jednoho z mých úplně nejoblíbenějších dílů. Je to myslím z druhé série, protože ty první jsou prostě nejlepší, ty série myslím. A je to zrovna, když Penny byla závislá na jedné počítačové hře a nespala, nechodila do práce, neměla vůbec pojem o čase. Nemáš být v práci? V pondělí ne. Je čtvrtek. A vypadala prostě takhle, měla. Tím, jak byla nevyspalá, tak měla samozřejmě fialové kolem očima, sluchátka, rozcuchaná, pokydané tričko, křupka ve vlasech, takže prostě super. Když tak vám tady dám jako nějak fotku, abyste to mohli srovnat s tou popkou. Richard Feynman byl slavný fyzik. Jsou 3 ráno, je mi fuk, jestli je Richard Feynman fialovej tajtrlik, co mi bydlí v zadku. Jako druhý seriál tady mám Hru o trůny. To prostě jsem tady musel zmínit. Je to taky můj, tohle je asi můj druhý nejoblíbenější seriál. I když to nerad s teorií srovnávám, protože to je prostě úplně něco jiného. Každopádně jdeme na to. Je to fantasy seriál a první série začíná tím, že se blíží zima. Když se blíží zima, tak to znamená, že jdou temné časy, protože nikdo neví, jak ta zima bude dlouhá a ty zimy jsou většinou kruté. A s tou zimou jsou spojení i tady k tyhle ty postavy. Myslím, že se jim říká noční lidé, teď já vím, neukamenujte mě, ale úplně jsem zapomněl, jak se jim říká chodci, nebo to jsou zase zombíci, já nevím, prostě takhle vypadají ty postavy, pro ten jejich vůdce, velitel se jmenoval noční král, myslím, takže proto jim asi říkám noční lidé, takže tak. A dále je tam samozřejmě krvavý boj o zmíněný železný trůn, který je i v názvu, a takové ty hlavní rody, které se tam ze začátku nejvíce objevují, tak jsou Starkové, Targaryeni, Baratheonové a Lannistři.
Můj nejoblíbenější rod jsou Starkové, i když miluju draky, kteří spíš patří k těm Targaryenům, tak mám radši Starky, protože většina těch postav mých nejoblíbenějších jsou právě z tady tohle rodu. Jinak co se týče mých nejoblíbenějších postav, tak to je Arya, Sansa, Tyrion, trošku i Daenerys, ale jako ta je tak jako spíš trošičku vzadu, ale tady tyhle čtyři jsou prostě moje nejoblíbenější. Sansu, tu jsem nemusel moc ze začátku, ale postupem času jsem ji fakt si hodně oblíbil, protože to tím vším si ona v tom seriálu prožila, jako měla cestu, to bylo něco tak úžasného. Tenhle seriál má 8 sérií, z čehož ta 8. série byla nejhorší, to asi víte, že si všichni na to stěžovali. A já jsem měl jednu výhodu a to byla ta, že jsem na to nečekal tak dlouho jak ostatní, protože když vyšla 8. série, tak já jsem teprve dokoukával 7., takže po té 7. jsem se mohl hned pustit do 8., za což ti, co čekali na tu 8., tak oni na to čekali víc jak rok asi. Takže se nedivím, že z toho byli hodně zklamaní. Já jsem to docela zvládal, ale taky se mi to úplně nelíbilo. Musím říct, že tady tenhle seriál má neuvěřitelné herecké výkony, skvělé efekty, skvělé soundtracky a prostě některé ty scény byly úplně pichu. Neuvěřitelný klobouk dolů herečce, která hrála Cersei, protože ona tam hraje takovou mrchu, a to je ještě slabý slovo, ale nechci tady být prostej. Prostě ta herečka to zahrála úplně famózně. U tady tohle seriálu jsem mají teďka přemýšlel, že bych si ho skládl celý, protože se mi potom světě stýská a rád bych se na to mrkl znova. No a teďka jdeme na další seriál. A tím seriálem je Riverdale. Ano, já vím, nečekal jsem, že na to někdy budu koukat, ale ano. Dokoukal jsem to před pár dnama, začal jsem někdy asi v polovině srpna, což je na mě fakt neuvěřitelný, má to 4 série, z tohož každá série má asi 20 dílů, ta první ne, ta má 12 jinou nebo 13, ale ostatní už mají přes 20, nebo kolem té 20. A jeden díl má kolem 40 minut. A já nejsem úplně seriálový člověk, já úplně na seriály zase tak nekoukám, takže mě překvapilo, že tenhle jsem dokoukal docela rychle. A o čem ten seriál je? První série vypráví o tom, že jeden ze studentů Riverdaleské střední umře, najdou jeho mrtvolu a vlastně ta první série je o tom, jak se to vyšetřuje. Takže ta první série je hodně detektivní, druhá už je spíš směřená více k tomu hororu a musím říct, že druhá série byla fakt jako nejlepší. Třetí, čtvrtá je taky dobrá, ale o něco horší, ale pořád se mi to líbilo. Tady taky ty herecké výkony, kteří ti herci dokázali zahrát, tak taky byly prostě skvělé. Na to, že ty hlavní postavy jsou ještě takhle mladé a myslel jsem si, že třeba ještě nebudou mít úplné jako zkušenosti s hraním, nebo jako to teď vyzní hodně blbě, když to říkám o takových jako hercích, kteří hrajou v dost známém seriálu, ale myslím to tím, že jsem ještě jako v ničem jiném jako pořádně neviděl a to, co oni tam dokázali zahrát, tak jako fakt klobouk dolů. Jinak co se týče postav, tak hlavní postavy je Betty, Jughead, Veronika a Archie. Moje úplně nejoblíbenější postava je asi Betty, pak Jughead a pak až Veronika a Archie. Dále naprosto miluju postavu Cheryl, to je prostě neuvěřitelná badass a miluju ji. Každopádně ty postavy jsou fakt skvělé, celkově ten seriál mě neuvěřitelně bavil a předem bych chtěl říct, že hodně lidí si stěžuje, že to je hodně romantické, což já bych fakt neřekl. První série, jak už jsem říkal, je zaměřená spíš na tu detektivní část, druhá je do hororu, třetí, čtvrtá už je takový jako kdyby mix toho. A takový mix. Dalo by se říct. A ta romantika tam samozřejmě je, protože hlavní hrdinové jsou puberťáci, chodí na střední školu, takže samozřejmě, že ta romantika tam je, ale není toho tam tolik, jak lidi si myslí, nebo jak lidi říkají. Tady k tohohle seriálu jsem si oblíbil spoustu písniček, jako třeba Mad World od Riverdale Cast právě, Jailhouse Rock a Daddy Lesson a potom ještě The Beginning
of the End se ta písnička, myslím, jmenuje, a teď si nejsem úplně jistý. A dále bych vám u tady k tohohle seriálu, nebo spíš k těm hercům, doporučil taktéž jejich Instagramy. Jejich Instastories jsou vtipná, baví mě jejich příspěvky a jsou prostě super. Dále tady mám seriál, na který teprve budu koukat, takže vám k němu neřeknu úplně hodně. A je to The Haunting of Hill House a jak jsem říkal, budu na něj koukat teďka. Je to hororové, což já rád. Líbí se mi, že to je právě o domě, o takovém tajemném domě, o starém domě, kde se budou dít takové záhadné a strašidelné věci. Takže na to se moc těším. Má to jenom jednu sérii po 10 dílech a má to asi hodinu jeden díl, takže je to seriál o jedné sérii. Takže si myslím, že to může být i fajn pro ty, kteří to chcou mít jako rychle dokoukané. Já vím, že hodina je docela dost u jednoho dílu, ale pořád to má jenom 10 dílů a už to pak nepokračuje. No a jako poslední seriál, který tady mám, je Sex Education a to je podobný případ jako se Stranger Things. Taky jsem viděl první sérii, asi pár dílů z té druhé série, ale nedokoukal jsem to, ale mám to v plánu, protože tady ten seriál mě neuvěřitelně bavil. A o něm vám řeknu víc, protože ten jsem neviděl zas tak dávno. Takové dvě hlavní postavy jsou Maeve a Otis a Maeve je taková na první pohled drsňačka, ale je neuvěřitelně chytrá, ale úplně tu školu jako docela jí má na háku. I když je chytrá, tak jí je to vesměs jedno. No a pak tady máme Otise, což je takový mladý kluk, který je docela poznamenaný kvůli svojí matce, protože jeho mamka, ona je sexuální poradkyně nebo sexuoložka a jejich dům i tak podle toho vypadá. Ta mamka je taková jako výstřední, co se povahy týče. Pokaždé má jiného chlapa, má chlapa na jednu noc, takže ten Otis se každé ráno vidí s jiným chlapem, což asi taky úplně pro něj není v tom jeho věku dobré. No a ona nemá zkušenosti s holkama, ale díky tomu, že ta jeho mamka je sexuoložka, tak to hodně zná, co se vztahu týče. Takže samozřejmě toho využije, když se potká s Maeve. Maeve napadne, že by z toho mohli právě udělat sexuální výchovu. Že ona mu bude dohazovat klienty a on jim bude pomáhat s různými těmihle problémy, že rozjedu jako kdyby takový kšeft a jak říkám, ona mu dohazuje klienty, on to s nima řeší a tak no. Samozřejmě, že Otis a Maeve se tímto zbližují a je to super seriál, je neuvěřitelně vtipný a fakt mě bavil, takže tady jak tenhle ten mám určitě v plánu dokoukat. Takže tohle je ode mě asi všechno. Tady to video má 28 minut, nevím, jak to se stříhám. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Můžete mi dát dolů vaše tipy na různé seriály, protože rád objevím něco nového. Jinak seriály sleduji převážně na Netflixu a tak no. Takže doufám, že se vám video líbilo a u dalšího zase někdy. Čau.